souladu, takže vidíme v příštích sezónách. A pokud mluvíme o mládí, pak nemůžeme pominout i tento pár, reprezentanty Ruska, Jelenu Ilinychovou a Nikitu Katsalapova, kteří v kategorii tanečních párů skončili na 5. místě. A tady je jejich vystoupení. Ruskému páru zpívá slavná francouzská šansoniérka Mary Matie. Francouzské publikum dobře rozumělo. Mary Matie během své kariéry vydala 39 alb a naspívala přes 1200 písní šansonů, které zná snad každý Francouz. No a Jelena Ilinychová, která je z Kazachstánu, jí 17 let a o 3 roky starší Nikita Katsalapov, ukázali, že patří k velmi výrazným představitelům ruské taneční školy, nastupující generace. Oni spolu začali jezdit už někdy v 11 letech, ale pak se rozešli, ještě nebyli zralí na spolupráci, ale v roce 2010 se k sobě vrátili a od té doby jdou nezadržitelně.